Holky a kluci, dneska jsem do Rádia Junior pozvala frontmana kapely Činasky Michala Malátného. Ahoj. Ahoj. Michale, na Rádiu Junior se dneska hodně mluví o kyberšikaně, se kterou se setkalo až 60% dětí. No a ty jsi jedním z interpretů písně Cizí která s jedem na internetu bojuje. Co říkáš tomu číslu 60%? Musím říct, že mě to vyděsilo teda, protože tak věděl jsem, že kyberšikana existuje, ale netušil jsem, že v takhle jako vysoký míře. Holky a kluci, abyste věděli, tak Michal není zrovna internetový fanoušek, pokud mám správné informace. Ty nemáš Instagram? Takhle, já Instagram mám, ale mám tam jednu fotku. Byl jsem tam jednou. A vyfotil se tam s dětmi právě a pak už jsem tam nikdy nebyl. A zrovna tak jsem na tom s Facebookem, kdy vlastně jsem tam jednou byl a pak už celý léta ne. No. Ale prej mám Facebookovou stránku, kterou někdo dělá za mě, to, jsem teda, to, to mi někdo řekl. Jako je to zvláštní svět a já mu moc nerozumím a ani moc nechci rozumět. Mm -hmm. To znamená, že když ty jsi u počítače, tak co tam děláš? Co dělám, mm -hmm. tak je fakt, že třeba hudbu posloucháme už skoro jenom z YouTube doma, a to často, mm -hmm. protože mám dvě holčičky a obě prostě rády zpívají a tancují, takže často třeba ta starší ze školy dotáhne nějaký tip a říká: Tati to musíš slyšet, a tak prostě tak si to pouštíme. Ale a jinak si na internetu vyřizuju maily. Ale jinak jako nic moc, protože e, nejsem toho teda příznivec. No. Mm -hmm. A když se bavíme o, nebo zmínil jsi své dcery. Ty určitě na internetu fungují častěji. Dal si jim nějaké pokyny k tomu, e, jak mají na internetu fungovat, nebo kontroluješ to, na co se dívají, nebo e, myslím tím, zdali je možné, aby třeba oni se s něčím takovým setkali. Tak já se to snažím doma hodně teda omezovat, jo. Tak ta mladší, ty jsou čtyři roky, ta ještě jako vůbec o tom nemá ponětí a pokud chce pustit pohádku, tak ji pustím v počítači pohádku, ale na internet nechodí vůbec. A ta starší samozřejmě, ta je v pátý třídě, tak ta už je vlastně velká, ta už jako má k tomu přístup, má svůj telefon. Ale jasně se mi řek, že... <laughs> že musím být prostě opatrná. Koupil jsem mi i takovou knížku o kyberšikaně. To byla pěkná kreslená knížka pro děti. Pozor, jako co všecko jako můžete potkat na internetu. A řekl jsem mi, Kačenko, prostě na světě nejsou jenom hodní lidi, jsou na světě i zlí lidi, kteří prostě to dokážou zneužít. A všechno, co na tom internetu jako uvidíš, tak jako nemusí být pravda, jo. nemusí to prostě, může to být faleš. Takže prostě opatrně a cokoliv e, by ti bylo jako divnýho nebo podezřelého, tak, tak, jako přijď a jako spolu to vyřešíme. Ale zjistil jsem, že prostě Kačenka sleduje na YouTube jenom jenom vlastně nějaký pohádky a zatím jako nic, nic jako nepotkala. Setkal jsi se s někým, kdo kyberšikanou trpěl? No já osobně teda ne. Uh -huh. A umíš si představit, co by si dělal, kdyby, jsi, kdyby za tebou přišlo nějaké dítě, nemuselo by být zrovna tvoje, a řekl, řeklo, Michale, děje se mi něco takového, co, co bys mu poradil, co bys udělal? Co bych mu poradil, uh, no... Rozhodně bych mu řekl, ať jde za rodičema a s nima úplně beze strachu a bez ostychu to prostě probere, že rodiče mu poradí a pomůžou mu vyznat se v tom, co je dobrý a co je špatný a na co by se měl koukat a na co ne třeba. Jo. Stejně tak, jako se snažím s ke svým dcerám chovat tak, aby kdykoliv prostě mohli přijít a na cokoliv prostě se zeptat nebo se poradit. Jo. Aby nebylo mezi námi žádný tabu a nemuseli se stydět. My už tohleto smutné téma opustíme. A pojďme se podívat na něco veselého nebo hezkého, co můžeme potkat na internetu. A třeba tam můžeme potkat váš nový klip, nový klip kapely Činasky k písničce Láska a data ze zbrusu nového Alba s výstižným názvem 11. Tak holky a kluci, pojďme si písničku poslechnout, než si budeme povídat dál. Takže holky a kluci, dozněla písnička Láska a data z nového Alba skupiny Činasky a já si povídám s frontmanem kapely Michalem Malátným. Nové CD se jmenuje 11. Znamená to číslo pro kapelu Činasky ještě něco jiného, než jenom to pořadí? Ano, je to naše jedenáctá řadová deska, ale zároveň mám pocit, že jsme vlastně jakoby trošku na začátku, protože jsme velmi obměnili sestavu a v té nové sestavě se nám teda podařilo natočit, složit a natočit novou desku. A hodně nám na ní záleželo, protože jsme tou deskou chtěli potvrdit, že ta velká změna v kapele byla opodstatněná a že to mělo jako význam. Ale jinak bych se chtěl říct k ty písničce Láska a data. Jo? To je totiž o tom tématu, o kterém se bavíme, že ta písnička není o lásce. Ta písnička je o lidech, který, kteří tráví celý život právě na telefonu nebo na sociálních sítích a můžou vlastně jakoby spolu chodit a přitom se nikdy neviděli. Jo. To mi přijde úplně až jako groteskní, až jako smutný na tomhle světě, že vidíte spoustu lidí, kteří jsou zavření ve své jako virtuální realitě a přitom jako doopravdy nežijou. Ale ten skutečný život neleží na tom internetu ani na těch sociálních sítích. Jo. Ten skutečný život je tady prostě mezi námi v tom, že spolu můžeme mluvit tváří v tvář, podat si ruku a jako to je život, podle mě. A jako, my si v té písničce trošku z toho děláme legraci, ale není to zas tak až jako legrační. No. Jasné. Jaké písničky na Albu najdeme? Tak je tam celkem deset, respektive devět písniček, kdy ta desátá je jenom takový jako krátký povzdech nad tím, že. Češi a Slováci podle nás neustále jako patří k sobě, ačkoliv se naše státy rozdělily před mnoha lety. A je tam ty písničky, mám z nich radost, protože jsme je vytvořili společně, je to naše společné dítě, skutečně všichni kluci v kapele prostě se do toho zapojili a hlavně jsem po mnoha letech zase zažil ten krásný pocit, že kapela odehraje dvouhodinový koncert, pak se sejde v šatně, vezme si kytary a hraje dál, o té radosti, že jsme spolu. Jo. To, je, to je prostě ono, to je to, to, je to co mě na té kaple vždycky bavilo, pak to na pár let zmizelo, protože už to bylo trošku takové jako rutinní kolotoč a teď to znovu zažívám. Takže my jsme většinu těch písní, co jsou na té desce, skutečně napsali spolu, společně, po koncertě v šatně a to je vlastně pro mě nejvíc. Jo. To, je, to má pro mě největší hodnotu, to osobní setkání s lidmi. Když písničky vznikaly v šatně, tak jak, co se s nimi dělo dál? Každý si jí třeba zpíval dost dlouho doma a pak přišel a řekl, tady bych chtěl toto, nebo byla ta práce i potom tak úplně společná? No my jsme ty písničky, jelikož jsme odehráli za rok a půl 130 koncertů, tak my jsme ty písničky skutečně pilovali po každém koncertě v šatně a Vždycky ten věděli jsme, že ten dob, pokud je ten nápad dobrý, takže vydrží do dalšího koncertu. Ten špatný se prostě zapomene a každý jako každý jako přinesl to svoje do toho, takže je to fakt naše společná práce a mám z toho jako velkou radost. Musím říct, že jsme šli do studia a ty písničky byly všechny připravené. Protože opravdu jsme Xkrát zahráli, některé písničky, měly třeba 10 variant, než jsme našli tu správnou aranži a tu správnou polohu, jak to má být. E, jako ta tvorba samotná je pro mě je strašně baví. Jako v kapele hraju už skoro 25 let cestování je děsivý, to jsou jako tisíce kilometrů a hodiny a hodiny v autě, kde se nevyspíte, bolej vás záda, ale jakmile vylezeme na jeviště nebo na pódium, tak jsem šťastný, protože jsem našel to svoje, no. můžu jako na lidi vlastně křičet na lidi svoje slova, svoje melodie a ty lidi nám to vracejí, tu energii a musím říct, že ty koncerty za poslední rok byly fantastické. Dá se říct, který jsi si třeba nejvíc užil? No musím říct, že úplně nejlepší byl koncert v Příbrami. Vůbec nevím proč, ale tam se to všechno tak jako potkalo, že lidi byli fantastický, my jsme teda zahráli, úplně výjimečně se nám to povedlo a normálně jsme se po tom koncertě sešli v té šatně a teď jsme, bylo vlastně ticho a teď jsme jenom říkali, co to bylo, jako co se to stalo, to, to, to fakt bylo úplně výjimečný. No příbram, musím říct. A myslím, že jsme tam hráli poprvé v životě. To možná taky zafungovalo. Byl to jako letní kino a byl to nezapomenutelný zážitek. Když si říkal, že písničky vznikají v šatně, pamatujete si, kde která vznikla? Jakože třeba se podívám na to album a ty řekneš, tak tahle vznikla v Českých Budějovicích, tahle ta v šatně ve Zlíně. Je to tak? ano, dalo by se to takhle jako dohledat. Vím, že píseň... píseň Rozměníš všechno, třeba vznikla v Karlových Varech v Šatně. Píseň píseň Já a můj kůň, což je country, první country v naší tvorbě, ta vznikla v po koncertě. Jo, a takhle bych to asi, já si teď zrovna nespomínám na ty další, ale šli by většina z nich dohledat, kde vlastně vznikly. Čeká vás k Albu taky turné, třeba po jedenácti městech, mě napadá? No, doufám, že jich bude víc. Tak já jsem říkal, my jsme hodně hráli, takže teď si dáme malinko pauzu. Je třeba, aby si lidi od nás zase trošku odpočnuli. I my jako kapela si potřebujeme dát trošku oddych, aby jsme nabrali síly, protože to bylo náročný, fakt hodně koncertu. Takže teďka bude menší pauza, pak pojedeme na Slovensko na jaře. V létě příští rok pojedeme pár festivalů, asi jenom tři. A na podzim za rok chystáme velký halový turné, kde chceme obět Čechy a Moravu a ukázat ty písničky opravdu v plný parádě na velkých pódích. Takže za rok na podzim. To je taky proto, že vy budete slavit 25 let? Ano, ano je to neuvěřitelný, ale my jsme první desku vydali e, před 24 lety, takže za... Nebo, jo, no, za rok to bude 25 let. Je to, pro mě je to úplně nepředstavitelný, protože když jsme začínali, tak než jsme vydali první desku, tak jsme hráli 10 let. A celý těch deset let jsme měli sen jednou, kdyby se nám podařilo vydat desku. Prostě, jo? Je, aspoň jednu. No a teď máme jedenáctou. Jo? prostě sám nad tím e, stojím v úžasu a moc tomu nerozumím, ale jsem rád. Když jsem listovala historií, tak jsem tam našla strašně zajímavé, úžasné momenty. Turné v Americe, v Austrálii. E, Vystoupení ve vězení. Potom samozřejmě nesmím zapomenout na práci pro děti, na písničky doktora Notičky, ano. na autopohádky. Když takhle zalistuješ taky, tak co na tebe vlastně vypadne jako nejvíc? Co, byla, co byl takový jako zlomový moment? Co bylo to, na co ty si vzpomeneš, když někdo řekne 25 let? No, tak když si to takhle vezmu celý, tak vlastně mám dobrý pocit z toho, že jsme se neflákali, že jsme opravdu uh, udělali hodně práce. A třeba zrovna doktor Notička, to, byla, to bylo tak perfektní, jo? protože ve chvíli, kdy jsme v kapele už trošku cítili únavu a stereotyp, tak jsme začali dělat doktora Notičku a to znamenalo každých 14 dní napsat dvě nové písničky. A vlastně ten princip byl v tom, že vždycky do ordinace přišla písnička, lidová, kterou jako všichni znáte, třeba skákal pes přes OS a řekla, no já mám takovýhle problém a tohle se mi nelíbí nebo takhle a my jsme ji jakoby vyléčili a napsali jsme ji znova, jo. To byla tak krásná a osvěžující práce, že uh, mi to strašně pomohlo, jako... V v té malinko krizi, co jsme měli jako v Činasky, jako ve velké kapele, tak jsme si chodili jako odpočnout do ordinace doktora Notičky a byla to čirá radost ta práce. Na to jsem jako docela pišnej a myslím, že pár písniček se tam opravdu povedlo a my je s chutí hrajeme i teď. Jo. My máme všichni v kapele teďka malí děti, tak si to vlastně s těma dětma strašně užíváme. Jaké máš domácí recenze od holek? <laughs> no, musím říct, že mám doma tři holky, manželku a dvě dcery, a že mě dra nešetře. Jo. Že když se jim to nelíbí, tak mi prostě na ferovku řeknou tati, ale tahle, ta, ta ne. Ta se mi prostě nelíbí. A když se zeptám, proč, tak mi to vysvětlí, jako co se jí na tom nelíbí. Ale zase. Některý se jim líbí, Kačenka hraje na piano a už umí hrát z not, což já jsem se nikdy nenaučil. A mám velkou radost, když přesně za mnou přijde a říká, je, tahle ta písnička třeba z toho notičky se mi strašně líbila, o tom kominíkovi. No a já pišnej ji to naučím prostě. <laughs> takže, takže tak, no. Je to prostě radost dělat pro děti. Je třeba nějaká písnička z doktora Notičky, která tobě zůstala jako nejoblíbenější? No, právě ten kominík. Jmenuje se to Touha stát se kominíkem. Kdybych nebyl doktorem, chtěl bych být kominíkem, toulat se po střechách a Bůh ví, jakým trikem, nosit lidem štěstí, když si šáhnou na knoflík. Ach, jak já bych chtěl být kominík. Tak tu mám nejradši. Tak a teď mě napadla otázka okamžitá a to je otázka paměti ty teď si krásně odrecitoval píseň. Tak jak to děláš, aby jsi si zapamatoval všechny písně, které, ať už je to pro doktora Notičku, nebo... No, je pravda, že někdy s tím mám problém, že těch písniček opravdu už máme tolik, že někdy se v tom zamotám, ale v tu chvíli mi vždycky pomůžou kluci z kapely, že vím, že když zapomenu, tak oni mi poraděj. Kdykoliv vidím nějakou skupinu, a která má před sebou čtecí zařízení nebo jako stojánek s textama, tak mě to vlastně se to hrozně nelíbí. Já si říkám, když jsou to moje písně, měl bych to ovládat úplně prostě z paměti, z fleku. Takže se snažím. No, je fakt, že teď, jak jsme křtili novou desku, tak jak je to čerství, tak jsem měl na zemi dva taháky, kdy jsem dva texty ne, že bych je zapomněl, ale furt jsem přehazoval sloky. Místo první jsem zpíval třetí a vlastně v tom byl zmatek. Takže občas potřebuju tahák, ale ve chvíli, kdy si člověk ty texty píše většinou sám, tak se to pak jako lehce pamatuje, že, jsou to vaše slova. Víte co, holky a kluci, pojďme si dát jednu písničku doktora Notičky. Holky a kluci, já si stále povídám s frontmenem kapely Činaským Michalem Malátným a teď by mě zajímalo, co bych viděla, kdybych přišla před koncertem do zákulisí. Tak, viděla byste, viděla by si pět kluků, který se vždycky rozespívají. Máme takový rituál, před každým koncertem si vezmeme kytaru a minimálně půl hodiny zpíváme, aby jsme se naladili a zahřáli a tak jako připravili na ten koncert a nehrajeme jenom naše písničky, hrajeme všechno možné, hrajeme Olympiky, hrajeme severní vítr od pana Uhlíře nebo ze semaforu věci, prostě je to takový jako naladění společný no. a zároveň i soustředění, protože já, ačkoliv máme za sebou více jak 1500 koncertů, tak já jsem strašlivě nervózní, ale sám se divím, proč po, po těch letech, ale mě se vždycky úplně rozklepou nohy. A to rozespívání je úplně ideální moment, jak se jako soustředit a usebrat se před tím koncertem. Používá někdo z vás nějaké triky, pije někdo rozkvedlané vajíčko na hlas nebo nějaká podobná, nějaké podobné babské rady třeba? Je fakt, že když těch koncertů je hodně, třeba čtyři týdně, tak potom už ty hlasivky trošku dostávají zabrat a už jsem zkoušel i vajíčko a Vincentku a takové různé věci, ale mám na to jediný lék, nejlepší je se prostě pořádně a dobře vyspat. A to je prostě, to funguje na mě vždycky. A navíc před lety jsem začal chodit na hodiny zpěvu ke své bývalé paní profesorce zpěvu z vysoké školy. A ona mě naučila techniku, jako dý, jak správně dýchat, jak pohybovat bránicí. A já už dneska jsem se to naučil tak, že i když těch koncertuje pět týdně, tak si vlastně neublížím. Že to dovedu, že o ten hlas vlastně nepřijdu. Stalo se mi to za poslední rok a půl jednou se mi stalo, že jsem přišel o hlas a to bylo v Chotěboři a přišel jsem o ten hlas cestou, cestou na to pódium. Jo. To bylo prostě hrozně zvláštní moment, kdy jsme měli vytopenou šatnu a šlo se na to jeviště přes, přes takový jako jako vestibul, kde zase byla zima hrozná. A já jsem normálně na těch pár metrech úplně přišel v ohlas. Takže ten koncert byl teda dost špatný, ale rovnou jsme slíbili, že přijedeme znovu a já myslím, že za dva nebo za tři měsíce jsme se do Chotěboře vrátili a tu reputaci si tam jako napravili trošku. Kdyby holky a kluci teď chtěli zakládat kapelu, co by si jim poradil, aby byla super? No okamžitě do toho běžte. <laughs> eh... Ne, je to prostě skvělá věc, pokud, já nevím, pokud máte rádi hudbu. No, já jsem od první třídy základní školy měl rád básničky. Hrozně rád jsem recitoval. Prostě jsem se nestyděl, mě to hrozně bavilo. Já jsem nechodil hrát s klukama v fotbal, já jsem chodil prostě recitovat. Nebo zpívat do domovu důchodců nebo na vítání občánků. Pak jsem začal. V sedmý nebo v osmý třídě základní školy hrát divadlo, založili jsme kapelu a vždycky mě to prostě strašně bavilo. Takže jestli vás baví zpívat nebo hrát na nějaký nástroj, je to... Je to prostě skvělá věc a jenom vám to můžu doporučit. A jenom prostě vydržte. Pokud to fakt máte rádi, tak vydržte a jednou se vám to prostě povede. Tak a teď dejme tomu, že holky a kluci už mají kapelu. A teď se chtějí vydat uh, a dělat to nejlepší, a získávat ty slavíky a mít ty plné, hmm. uh, plné stadiony, ideálně pro které zpívat. Co by si radil v téhle situaci? Co bych vám poradil? Uh... No tak jako obecně, je vlastně úplně jedno, co děláte, ale musíte to vždycky dělat na 100%. To je podle mě úplně základní, jako zásadní recept a dělat to úplně naplno. A pokud teda budete dělat hudbu, tak snažte se ne se někomu podobat nebo znít jako někdo. Každý máme nějaký oblíbený skupiny nebo zpěváky nebo zpěvačky, ale snažte se aby to bylo vždycky z vás, abyste mluvili za sebe a zpívali o svých pocitech, o tom, co vás trápí nebo co vás těší, ale ne se jako snažit připodobnit někomu. To je to nikam nevede. Pokud tam zobrazíte svoje srdce, svoji duši, tak vždycky se najde někdo, komu se to bude líbit a e, ta kapela bude mít nějaký úspěch. Která vaše písnička či se hrála prvně v Rádiích? Úplně první v rádích je, mám pocit je, ta píseň se jmenovala Pojď lehnout je z roku 95 z eponymní desky a ten text ty písničky jsem nevymyslel nebo aspoň začátek tu první sloku ten jsem našel ve středoklukách na autobusové zastávce vyrytý hřebíkem do omítky takže to je další rada, nechte se inspirovat světem kolem sebe, protože já spoustu textů, který jsem napsal, tak vlastně jsem zaslech v tramvaji třeba, nebo v metru, nebo prostě lidi, co si povídali, tak vždycky jsem nosil v kapse jako papírky, kam jsem si ty nápady nebo to, co jsem slyšel, zapsal. Dneska už to teda píšu do telefonu, ale ta inspirace... Je, je, prostě kolem nás. Nikdy si nesednu doma nad čistý papír a řeknu si, tak a teď něco vymyslím. Ne. Vždycky je, pokud něco vymyslím, tak je zatím konkrétní zážitek, konkrétní setkání a konkrétní lidi, kteří mě inspirovali. Mm -hmm. je, I nějaký konkrétní muzikant třeba? Ano, v posledních pár let, já třeba posledních pět let hraju v semaforu, v divadle Semafor, a musím říct, že měl jsem takovou krizi, kdy jsem vlastně už nevěděl, o čem ty texty moc psát, a už jsem i trošku ztratil chuť. Měl jsem pocit, že už jsme to všechno jako vlastně vyzkoušeli. Měli jsme třeba 100 písniček už napsaných, a teď jsem si říkal, sakra, kde najdu jako to téma, to je nejtěžší. No a musím říct, že pan Suchý mě inspiroval. To je zakladatel a jako hlavní herec a zpěvák divadla Semafor a ten mě to je pán, který nedávno oslavil 87. narozeniny, ale má v sobě takovou energii, takového mladického ducha, že já prostě do semaforu chodím kvůli němu a kvůli se, uh, Molavcové. Protože ty lidi mě tak jako inspirují pozitivně, že kdykoliv zahrajeme představení, tak já potom schválně domů chodím z Davids na Smíchov pěšky. Vím, že to mám tři čtvrtě hodiny a jsem tak nabitej dojmama ze semaforu, že mám pocit, že psaní písňových textů je nejkrásnější a nejjednodušší věc na světě. A myslím, že se to odrazilo na našich posledních třech deskách, kdy jsem se zase rozepsal, napsal jsem většinu těch textů a hrozně mě to bavilo a děkuji za to panu Suchýmu, protože kdybych nezačal hrát v semaforu, tak si myslím, že naše tři poslední desky budou hodně jiný. I my děkujeme panu Suchému. <laughs> Michale, čím se bavíš? Co tě vždycky rozesměje, co tě pobaví? <laughs> oh, tak. Badminton hraju s holkama. <laughs> to mám rád. Nebo vůbec. Uh my milujeme prostě procházky po lese, nebo jít na houby, takový prostě obyčejný věci. Jenom si vzít myčudu a jít do parku si zakopat, nebo si prostě zahrát badminton, nebo, nebo, si vyřezat lodičku z borový kůry. Jo. Prostě Mám radost, že ty moje děti baví tyhle obyčejné věci a já jsem jako strávil dětství všechny víkendy a prázdniny u babičky na venkově, kdy jsme prostě byli s klukama parta, která od rána do večera byla v lese nebo na poli nebo v kravíně a uh, hrozně bych chtěl, aby to moje děti taky trochu uměli, jo? nebo aby, aby to nebyly přesně zavřený děti, kteří jenom sedějí u počítače nebo u telefonu a když vidějí kozu, tak nevědí, co to je, protože to zvíře nikdy na vlastní oči neviděli. Jo? Tak, takže takový obyčejný věci. Nejlepší je prostě na výlet, hrozně rádi jezdíme do Staré Hutě, u Dobříše, tam je památník Karla Čapka a tam je prostě takový krásný hodinový okruh po lese. Tak to máme takový oblíbený místo, kam chodíme na procházky a je tam i řeka, kde se dají pouštět ty lodičky, dají se tam sbírat houby a prostě do lesa, no, mám nejradši. Kde na světě se ti nejvíc líbilo? Kde se mi nejvíc líbilo? Eh, to je jednoduchá odpověď. Nejvíce mi líbí tady, protože my jsme s kapelou objeli ten svět dokola. V Americe jsme byli pětkrát, byli jsme třikrát v Austrálii, byli jsme na Zélandu. E, a musím říct, že e, všude mají něco zajímavého, něco pěkného, třeba v Americe ta příroda, jo? ty e, národní parky jsou tak jako obrovský, monumentální. Je to, je to krásný. Austrálie je nádherná země. Nové Zéland fantastické, Amerika je taky zajímavá, ale nejkrásnější je ten vlhký, smrkový les v krkonoších. Prostě Tam jsem se narodil, tam patřím a tam se prostě cítím nejlíp. Takže cestovat, ano, ale vždycky se vrátit. Vždycky se vrátit a je to nejhezčí se vrátit se domů. Holky a kluci, my si teď dáme písničku a po ní si budeme povídat dál. Holky a kluci, stále si povídáme s Michalem Malátným a v minulém vstupu jsme se dozvěděli, že všude dobře, doma nejlíp. Ano. A já bych ještě zůstala u těch míst. Já už jsem prozradila holkám a klukům, že vy jste koncertovali ve vězení. A zajímalo by mě, zdali to bylo to nejzvláštnější místo, kde si hrál. Asi jo. Těch zajímavých míst bylo víc. Hráli jsme třeba v Hollywoodu, na ulici, pod mama, hráli jsme v zimě na sjezdovce, hráli jsme v podpalubí lodi, e, ale to vězení teda bylo hodně zajímavý místo, protože Pankrátská věznice slavila 125 let od založení, takže pro, byl tam koncert v tělocvičně, pro zaměstnance a jejich rodiny a pro vzorné vězně. Takže vězňové, kteří se chovali vzorně, tak mohli jít na koncert a bylo jich tam asi 40 nebo 50 a v podstatě jako nesměli tancovat třeba, nebo nějak se jako výrazně projevovat. Takže oni seděli celý koncert, bylo to jako příma, ale co mě překvapilo, na závěr jsme zahráli píseň Klára, a to bych teda nečekal, při té kláře se ty vězňové zvedli a začaly zpívat a tancovat. Takže to mě překvapilo. Čekal bych nějakou jinou, ale rozhodně ne kláru. No. Takže mám takový hezký zážitek z vězení, jak vězňové zpívali píseň klára. Ale když tam za vámi zabouchnou ty železné dveře, je to teda děsivý pocit a e, tak no, prostě je to je to těžký místo. No. Uh -huh. <laughs> Lepší se mu vyhnout. Takhle to chci říct. No? No to každopádny. Dělat vše pro, to, aby se tam člověk nikdy nedostal. Co nebo koho rád posloucháš ty. Koho si pustíš rád? Tak my doma skutečně posloucháme hodně semafor, protože si myslím, že to je uh, takový základní pilíř <laughs> České hudby nebo jeden z pilířů. Takže holčičky jako to Semaforem neustále pana Suchýho se Šlitrem pouštím. Mám rád hodně písničky pana Sviráka s panem Uhlířem. Ty taky mají hodně věcí pro děti a myslím, že skvěle teda. No a co poslouchám, mám rád Richarda Millera. Čím jsem starší, tak mám rád, tak mám rád takovou jako klidnější šanzonovou polohu takže vlastně uh, prostě Richard Miller mi přijde, že přesně ví, o čem zpívá, pro koho. To mám rád. Z cizích kapel um, mám rád kapelu Black Keys, kterou tady mám na tričku, kdybyste viděli. Tak to tam, to nosím svoji oblíbenou skupinu. A uh, potom, potom ze zpěvaček mám rád Lenku Dusilovou. Tam mi přijde, že je taky strašně šikovná. Povídali jsme si už o tom, co jste dělali s Činasky pro děti, a mě by zajímalo, jestli něco teď chystáte, nebo jestli něco máte v plánu, nebo jestli něco třeba klíčí. Tak my jsme teďka udělali novou desku, e, jako zrovna konkrétně nic e, pro děti neplánujeme, ačkoliv nikdy neříkej, nikdy, že jo. E, ta práce na doktoru Notičkovi byla fakt jako perfektní osvěžení a vytržení z toho jako kapelního stereotypu. Takže kdy, jestli dostaneme nějaký dobrý nápad, co udělat, tak se do toho vrhneme, protože neustále ty nápady máme, nebo jako hudební nápady a chutě dělat, jako máme, tak uvidíme, třeba, třeba, třeba něco vymyslíme. Ale v tuhle chvíli se soustředíme na na tu naši jako desku a na to turné, který musíme pořádně připravit, protože to teda musí být se všem všude. Budou na turné i nějaké speciality? Nějaká, i třeba fire show v pozadí <laughs> nebo? Tak jako ohně a dýmy asi ne, protože my jsme si řekli, že to postavíme vysloveně na písních a pod, pokusíme se podpořit atmosféru těch písniček. Takže já ohňostroj ohňostroje asi nečekejte, ale e, možná, možná budeme mít skvělý hosta, kdy jednu písničku na desce s námi naspívala Jítka Čvančarová, fantastická herečka. Ale co herečka, ona teda zpívá. My jsme všichni úplně zůstali jako štajf, nebo stát e, v úplně... Spadla nám čelist, protože zpívá fantasticky a doufám, že s námi pojede jako host na tom turné. E, No a uvidíme, no víte, co ono to turné ještě z, vlastně za dlouho, takže to se teprve musí y, připravit, ale my něco vymyslíme, něco speciálního určitě vymyslíme. Mm -hmm. Nové CDčko v nové sestavě, to znamená, jaká je budoucnost Činasky? no já doufám, že jenom, že pouze růžová, <laughs> nebo takhle, no já se tak jako těším na ty koncerty, těším se, že ty kluky uvidím a cítím, že to všichni mají podobně a že jsme opravdu rádi spolu. E, upřímně, já bych úplně nejradši šel v lednu znovu do studia a natočil další desku, jo. protože e, ne, že nám zbylo, ale máme ještě pár nápadů, který jsme nestihli dodělat na tuhle desku, kdy třeba máme jako refren skvělej a neudělali jsme sloky, ale rozhodně těch nápadů je třeba 4, 5, 6, který jsou podle mě dobrý a já bych co nejradši, co nejdřív je dodělal a natočil dokať jako tu společnou energii jako máme takhle jako velko. Takže třeba se nechte překvapit, třeba, třeba příští rok natočíme ještě jednu neplánovanou desku. To znamená, pokud já mám na tebe další otázku připravenou, co si teď nejvíc přeješ, bude tam, bude, bude znít odpověď podobně? Ano, jako úplně nejradši bych v lednu šel do studia a natočil další písničky. Protože cítím, že, že ten potenciál a ta chuť v té kapele je, tak to se prostě musí využít. A pokud se zeptám, co si nejvíc přeješ osobně pro sebe, nehledě na kapelu či nasky? No úplně ze všeho nejvíc si přeju, aby jsme byli zdraví všichni. Moje rodiče, moje žena, moje děti a... Uh, kamarádě, protože to je vlastně nejdůležitější. Když je člověk mladý, tak mu to vlastně moc nedochází, nebo je zdravý, je mladý, tak jako to vůbec neřeší, ale potom s tím věkem je to už trošku horší, ale tak my zase jako žijeme zdravě, jo? to musím říct, že jsme se jako tak jako uklidnili a snažíme se prostě sportovat, jo? já chodím prostě do posilovny, já chodím běhat a nikdy jsem se neuměl představit, ale mě to začalo strašně bavit. S klukama jsme se vsadili, že uběhneme půlmaraton. Tak jsme dvakrát sem uběhli půlmaraton. Kdyby se mě někdo před deseti lety zeptal, jestli bych šel běhat nebo šel cvičit někam, tak bych se mu vysmál, protože to přece rokeři nedělají nikdy. No ale teď jsem tomu přišel na chuť. Třeba to běhání mi trvalo dlouho, to trvalo asi čtyři roky, ale teď prostě jít si moc ráno zaběhat, to je úplně svátek a je to, celý ten den je potom úplně jiný a mnohem lepší. Holky a kluci, samé skvělé typy dostáváme <laughs> od Michala. Michale, já už mám na tebe jenom poslední otázku. Máš nějaký vzkaz na závěr pro holky a kluky, kteří nás teď poslouchají? Tak holky a kluci, buďte sami sebou a dělejte všechno na 100% a potom Budete v životě šťastný. Mějte se krásně. Já moc děkuji za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Nashledanou. Ahoj.